Ahoj, děti. Tak na stránce nadepsané 9, plný obdelník, jsme už u čtvrtého cvičení. Tak pojďme se na něj podívat. Přečtěte zadání. Zvládnete? Vybarvy řádek U červeně, sloupec 3 modře. Tak společně. Řádek U to je tenhle ten, červeně, beru si červenou postelku a řádek, čili zleva do prava, červeně vymalovávám, a teď sloupec 3, to je tenhle ten, modře a od zhora dolů, tak, takovéhle je řešení moje a tady to řešení je úplně stejné. Tak jsme si to krátké cvičení udělali celé, no teďka to vyzkoušejte vy samostatně.